Nažičus lidi, vítejte u mého dalšího videa na tomto kanále. Dneska tady máme hru, jmenuje se to Trollface Quest 2. Tuhletu hru jsem našel úplně náhodně na nějaký stránce, ani nevím jak, teda na jaký stránce, pardon. A jde vlastně o to, že to jsou trollfacey a vy musíte, nebo já nevím vlastně, no, takový chytáky tady jsou a vy to musíte rozluštit, nebo já nevím, jak bych to popsal. Tak teďka tady máme nějaký, očividně ptáky a zkusíme kliknout třeba na toho pána. Jo, ten se jen zasměje. Dobře, třeba na tohohle. Zasměje. Jasně, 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 jasně. Teda spíš zahouká, ne? A co mám? Ježiši, co já dělám? Dobře. Tak vidíte, tady jsou úplně kraviny, protože musíte mačkat a to je level complete. Tak teďka tady máme nějakýho pana, který si trsá na svoji hudbičku a my zkusíme udělat tohle. Skope nás, dobře. Tak zkusíme udělat tohle. Tak. A uděláme třeba teďka tohle. Stejně nás kopne. Dobře, tak co když jsme tady všechny ty hvězdy. No, výborně. Tak jo, to bychom měli. No vidíte, youtubeři natáčejí video. Koho by zabil blesk? Tak dáme třeba... No to vždycky zabije. No. Nejde to nějak ucpat? Nejde. Dobře. Tady bychom mohli... Jaká má tahle hra vůbec smysl? Cože? Ano! No super. Že ono stačilo, aby zavřel oči. Cože? Tak zkusíme udělat třeba... tohle. Ne, tak to ne. Tak bychom mohli ještě udělat... OK. Ježiši. Nebože, co tam v té sprše dělá? Dobře, když zima a potom vedro, tak já... Ježiši.
se podívejte, co tam dělá. 2000 years later. Jo, dobře, tak jo, musel jsem se tak nakouknout na nápovědu, protože jsem to nevěděl. Tak je tady kohoutek. A spoří to tu slepici, nebo co to je. Jo, výborně. Yes. Dobře, máme tady houpajícího chlápka. Tak to bylo celkem jednoduchý. A teď tady je rytíř a jasně, on je celý železný. Čekat. Proč to prostě nerozsekne tím mečem? To bych třeba udělal já. A few moments later. Jo. Bože, tak to je hrozně jednoduchý a já nad tím bloumám prostě hrozně dlouho a on je to tak jednoduchý. Dobře. Všechno takhle. Ne, ještě byl měsíc. Tak. Jo? No tak to bylo celkem jednoduchý. OK. Skoč. Dobře. Jakou kartu? Tuhle. What the fuck? Jo, jasně. Počkat. Já musím něco spojit s touhle hlavou, si myslím. Ne? Co je? Ne, na tu hru já prostě nemám nervy. Pro tohleto video to už bude všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte mi like, odebírat kanál, sdílet videa. Já se s vámi zatím loučím a čau!